Thank you. See ya. See ya. Maybe tomorrow. Bye bye. Parku Tušety. Já jsem tady na tomhle místě. Tady vidíte motorku a karavan, kde jsem včera potkal Holanďany. A já jsem už poměrně dost pozdě odpoledne a trvalo mi to asi, já nevím, skoro 2 hodinky, než jsem se vydrápal sem. Tady, když se podíváte dolů, tak tohle jsou zatáčky, které tady jsou. Támhle to vede až do toho údolí dolů. A jak jsem se tady dneska ráno dozvěděl, tak někde na BBC o tom byl dokument, že tohle je jedna z nejnebezpečnějších silnic světa. Tak musím říct, že je to docela těžký tady jet, protože je tady dost náročný stoupání, skákání po kamenech, i když tady zrovna v tomhle místě to tak nevypadá. Ale natočil jsem poměrně dost záběrů cestou, takže určitě něco z toho uvidíte. No a zbývá mi tady asi nahoru dál 1,5 hodiny do vesnice Omalo a tam si to nafotím a zase se vydám zpátky, což si myslím, že bude ještě horší, než to jet nahoru, takže zatím jeden pád v zatáčce, když jsem musel zabrzdit, tam procházeli krávy a nedošáhnul jsem na zem, jinak zatím bez ztráty kytičky. Tak jo, tak já jedu a uvidíme se asi nahoře. Čau.